8. listopadu 2010. Lenka Zahradnická. Ahoj, Lenko. Ahoj. Cíti, jak to máš s tím tričkem, Lenko? Já nevím. Je opravdu tak jako používaný, že takhle už padá jako, nebo... Ne, tak to padá zcela záměrně. To je prostě takový ženský trik. Dobře, a jak je to s těma ponožkama na rukách, Lenko? Prosím, teď to můžeš ukázat. Já to ukážu, jo. Tady to má dírku. Ano. Jo, takže to znamená, že je to na ruce. A nemusíš mít ty prstový, mě ty prstový moc nebaví. Takže... Dobře, a používáš to... Pravda je, že každou mám jinou, protože samozřejmě jsem od každé jednu ztratila. Jo, a ne. Používáš to teda převážně na ruce teda? Ty ponožky. Já si zdržím odpověď. Tak, Lenčo, tebe čeká premiéra čeho? Pověz to divákům. Tady. Premiéra mě čeká v divadle Kampa a jmenuje se to Lup. Všichni jste srdečně zváni. Budeš teda jako zlodík? Ne, já budu zdravotní sestra Fej a je fakt dobrá. Taková jako docela zabíjačka, že? No tak jako zabila asi 90 lidí, ale tak to nic neznamená, je to fajn holka. No to se jí to prostě nepovedlo, že neměla štěstí, dá se říct. No tak ona to co záměrně, má ráda peníze prostě ta holka, no ale tak jako je milá. Zeptám se, jaká je Veverka v ordinaci v Růžové zahradě a jaká seš ty? Co máte společné holky? Mimo toho v obličeje teda. A sakra, to jsem chtěla zrovna odpovědět. Ne, tak jsme si podobní asi jako nějakou důvěřivostí, takovou naivitou. Jseš důvěřivá? Jsem, no. Jseš naivní? Jsem v něčem naivní. Už se ale učím, jakože už mě ten svět trošku omlátil, ale naivní asi jsem byla a navždy budu. Dobře, ale ono to je hezký. A ve vyprávěj, co máš společného s Renčou? S Renatou tím, že jsme v obě asi jako obyčejný a normální. Mhm. To znamená, máte obě dvě stejně velké dítě? Ne. Ne? Renata má dítě, Lenka ne. Lenka nemá. Nemá. Kdy se bude vdávat Lenka? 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 No Lenka, no. Až bude umět knedlíky. Jo, to je pravda. Dřív bys to neměla teda rozhodně dělat. Právě, to jsem já si myslím, že Lenka se vdá v době, kdy bude umět knedlíky a koupí si nové tričko. Jo, které nepadá prostě, ne, že nepoužívá ty pánské velikosti. Prostě to... No nic. Lenčo, my ti přejeme, aby si byla pořád úspěšná, aby pořád za tebou role chodily, ať už televizní, nebo ty divadelní, a aby si prostě byla pořád stejně skvělá. Tak. Je... Líbilo se ti na Fénix Rádiu? Jo. Co popřát Fénix Rádiu? Hlavně hodně štěstí, zdraví, úspěchu, zdraví. Hlavně to zdraví. No, ať se vám daří prostě, jste dobrý. Přijdeš zase za námi? No samozřejmě. Tak my se na tebe budeme těšit a měj se moc krásně. Taky, ahoj.